Dneska tady máme grandiozní finále tohoto mistrovství světa v Counter-Strikeu. Dva týmy se tady dneska proti sobě utkají o to, aby zjistili, který začne tuto sezonu nejlépe a odnese si neskutečných 400 tisíc dolarů. Na to z Vincere je tým, který byl už od samého začátku vykázán na prohru, protože změna do mezinárodního týmu se tenkrát velké části komunity fakt nelíbila. Já sám jsem teda na toto téma také dělal video, takže vím, jaká byla právě tenkrát diskuze. Znatný pokles tam ale byl a organizace byla nucena jít do změn, pokud by se teda nic nezměnilo. Ano, jak už tak všichni víte, tak Navi se právě podařilo vyhrát Major v Kodani a přesvědčit tak všechny, že se mýlí. Nikdo ale takovou výhru bohužel nebral moc vážně, protože výsledky od té doby totiž pořád nebyly ty nejlepší. I přesto Navi ale tým, který tady dneska pořád ještě stojí, a probojoval se do toho hlavního finále a nikdy neměl ještě větší chuť všem ukázat na to, co v sobě mají. A že to dneska nebudou mít lehký. Protože proti něm tady dneska stojí hladový G2, nejenže mají Snexe v týmu, ale hlavně proto, že mají také co ukázat. Nový tým a jejich takzvané honeymoon období, kdy se jim daří hned od samého začátku. Na své cestě porazili i hlavního favorita Team Spirit, kde totálně uzemnili Donka. Takže rozhodně se mnou můžeš fakt opravdu souhlasit, že dneska to Navi rozhodně nebudou mít jen tak lehké. Co ale může být opravdu pro nás oba dva velmi lehké, je prodej Counter-Strike skinů rychle a jednoduše tím nejrychlejším způsobem na trhu. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reálné hodnoty. S mým promokódem a v kodce, díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je opravdu fakt instantní. Vyberu si skiny, které chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše takto potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do 50 dolarů, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Many would say it's against all odds, but they are on this grand final stage at the Esports World Cup. Navi byli outsiderami ve finále majoru a tady zase těma outsiderama budou znova. Kolik už je Niko prohrál fakt smutných grand finálů, za chvilku se ani nedopočítáme na prstech jedné ruky. Mavé to máte u sebe dole na obrazovkách, lepší mapy si teda upřímně G2 myslím, že přát ani nemohli. Jejich vymastrovaná bažina Ancient, nic moc teda nuke od Navi a boom, 92% vidrate na Infernu, jestli teda na to Inferno vůbec dojdeme. No a pokud soudíme podle Veta, tak toto pro Navi bude total GG. V nejlepším teda možná jakoby stav 2-1 a v nejhorším totální demolice 2-0. Nicméně pro Monesiho a Nika tenhle finál znamená doopravdy hodně a udělají fakt všechno pro to, aby ho vyhráli. No a začínáme fakt rychle, protože dva úplně na Ačkový side a na safe jim ani Monesi nedovolí zdrhnout. A v prvním bajku je to tady G2 budou mít dobrý těžký, protože mají low HPčka. Alexi by takhle kouká, má ideální pozičku. Tak ne, Malpsum tady dal krásný prefirek. Wonderful tady nakonec mohl dělat doopravdy fakt zázraky, chybělo mu teda trošičku, ale trošičku se nepočítá. Navi vždycky chybělo neuvěřitelně blízko od toho, aby vyhrávali kola. G2 začínají mapu teda ze stavu 4-0 a jak se říká, štěstí přeje připraveným. V šestém kole teda Hunter sundává bráchu Nika, aby to tady Navi neměli zas tak těžký. I přesto to teda G2 zvládají fakt výborně. A když tady váš kapitán dělá tohleto, tak už to fakt dobře něco znamená. Tohleto bude totiž 7-0. Opens up the wrong bomb site. They have to defend now. JL, what you got? Solid onto Malps. Bomb on the hunter back. Swinging into this and losing it. This is G2 conceding their first round of the grand final. They can even get their fingertips on it. You've got 6 seconds. You'll have to get the frags, and Ima's not giving up anything. And it crumbles. Akorát, že vůbec. Navi totiž šli saveovat, Bčkový plant byl úplně prázdnej, ale G2 byli odchyceni asi na kuráži nebo já nevím. Koukněte se ale na ten klišácký úsměv od Bita, potom co ho sundal Monesi s Vipem, bývalí spoluhráči a kamarádi navždy. Jak říkám, hra byla teda velmi vyrovnaná, Navi comebackují a skoro se jim podařilo srovnat stav. Pokud by tady nebyl tento Mr. Malps, který posílá testy dva šťavnatý headshoty a G2 přece jenom vyhrávají 8. kolo za té stranu, nebo snad ne. Jdeme ale rovnou na další pistolkové kolo. A co se to tady sakra jenom stalo? Když vám řeknu, že Niko dal quadra kill v tomhle kole, jak budete vědět jenom, jaký tým vyhrál nakonec tohle kolo?
A couple more required, but Nico, he's kicking up a fuss. He wants to take this one. Into the sight, not planted for Cave. Cave, if he can hit the shot, which he has. JL running him down, though, on the defuse. Nico's got no bullet. He's got the knife, though. No time for the defuse. A lot of money. A knife kill from Nico. Quad kill from Nico. But it will be Navi's pit. No a jen se podívejte, jak hrajou Navi. Nejdřív oslepujou takhle ideálně Monesiho a potom hodili na malpse všechno, co měli, jako fakt hustý teamplay. Pořád ale ještě nic není jasný na té mapě. Všechno totiž začíná úplně odznova a od toho, jak to skončí, vám vylezou normálně oči z důlku. My God, Alexi was confused, as was I. There was a millisecond in it. Planting for him, but he's the one who does all the work. Thought he was invisible in that smoke for a second. Bomb ticking down. No jo, chlapci, tlak jenom roste. No ale teď všichni dávejte pořádný pozor, protože všechen tento tlak, který tady byl, výsledek této mapy, prostě skripteři ideálně napsali, pečlivě zabili do jednoho balíčku a do jediného kola, který se teďkom podívám. Only piece for G2 in this first round of their attack. Nails a wallbang. 20 seconds. Gonna have to make his move. Where Bit was towards the cubby. Masks the bit. Swings through, observes Bit. Knows where he is, hits there. 10 seconds, the fight comes his way. Wonderful panicking. He could get this down. This could be another masterclass from Monesi. He delivers another impossible clutch up against everything. Three players, no time, no problem for Monesi. Again and again. No tak jakoby jedeme, chlapci. Ilja Monesi možná dost pravděpodobně tím zapečetil svůj rank nejlepšího hráče na světě. Tady to bude mít totiž Dong doopravdy fakt velmi těžký a našel si důstojného soupeře. No a co si myslíte, chlapáci, že zkušený Snex, který tady už hraje Counter-Strike buff jak dlouho, zakoluje na poslední kolo této mapy? Default. Yeah, this is far more a direct approach. He rushed when in doubt. Bit lights him up and knocks down one. Team killing. Oh! It's Malbs! Flattens Navi in his wake in pursuit of taking map one. It's all hanging in Malbs' balance. Taking the map. Nico confirms it. Malbs justifies his presence in the... No chlapci, normálně mi vedro, to byla hra, to je neskutečný, kolik jen sil tady potřebovali G2 na tuto mapu, ale ještě víc sil potřebovali Navi, oni přece jenom jdou do full tiltu na vzduch, zatímco G2 se tady vydechli. Poslední mapa dělí G2 od šampionství. Uvidíme teda, co tady Blade navaří a pravděpodobně zkusí změnit nějakou strategii na rychlejší kola, což mu teda také tady pomohlo a buďme jako k sobě upřímní, G2 mají fakt neskutečně individuální skill a když tady dost pravděpodobně srovnáme jakýhokoliv hráče na kterékoliv pozici, tak bude silnější než ty, kteří hrajou v Navi. No ale je tady jediné no, a to taktičnost a příprava týmu Navi. Pojďme se totiž podívat na tohle kolo, stav 6-6 a koukněte se, co se tady začne jenom dít z G2. Ty totiž prohrávají pistolky a Nico umřel. No a pamatujete si, jak reagují G2 na prohry? Prostě dali si pěstičku a šli dál. Tady to je trošku jiný, Nico je červený jak rudejra, něco by se začíná vysvětlovat Monesimu, no nevím, nevím Nico, jestli to je úplně ideální přístup. Nico a G2 se tady dostávají do takzvaného tiltu, že nejsou schopni vyhrát ani jedno kolo, druhý a třetí. Na to z Vincere bez sebemenší šance obehrávají G2 sedm kol v řadě a tato výhra je nejvíce na Bladeovi. Blade je totiž šachista, on moc dobře ví, nebo jakoby věděl, jak je obehrát. GG Navi a stav tohoto grand finále je 1-1. Is there any way Snacks can find a multi-kill? Bit finds it and takes us the distance in this grand final. Navi will not go quietly. Tak a máme tady Inferno, přepracované nové Inferno. Blade se totiž nezalekl 92% win rateu G2. Proč teda Blade nevybral Dust? Co to je jakoby otázka, na kterou snad nikdo neví odpověď. Měl na výběr teda Dust nebo Inferno na posledním vetu. Navi mají totiž odehraných 0 map na Infernu za poslední 4 měsíce. A schválně, jestli víš, kdy tohle to tak nějak bylo. Ano, správně, právě na finále Major proti FaZe. A jestli tohle to není nějaký geniální šachmat od Bladea, tak já už fakt doopravdy nevím. Nicméně, pojďme se podívat, mapa začíná rovnou od prvotního tiltu, ale to další, trošku pasivnější kolo končí
končí tak, že Nikola Kovač pushuje banán mezi tím, co Navi se pořád teda rozhodují, kam mají pořádně jít. Chytá ten nejlepší timing, co jen mohl, bum, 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 a vyhrává kol. No jakoby jo, G2 jsou teď konti, co mají tu výhodu, jenže dneska se tady z G2 stalo něco fakt divného. A dělají úplně to samou chybu, co udělali Navi v minulém kole. Totálně se jakoby posrali, když to tak řeknu, na plentu, a dostali přes od toho klasického Alexi B. Callu. G2 na tohle to prostě nejsou ready, až moc tady tiltují, až moc se házejí do totálního full tiltu. Fakt by mě tylo zajímalo, kolikrát jsem dneska už řekl slovo tilt. Niko tohle to všechno bere až moc všechno těžce, začíná další kolo a snaží se vytáhnout tohle to kolo sám na sebe. Tyhle, Niko to totálně ztratil, je v totálním full tiltu, nikdy jsem ho snad takhle snad předtím nikdy neviděl. Navi jsou ale na druhou stranu opačná strana mince, cítí tu sladkou vůni prostě té výhry, Alexi by se tady raduje a pozbuzuje dál tým. Ta se teda snaží v taktické pauze něco vysvětlit borcům, ale musí to být teďkon tady a teď. Jelikož moc šancí G2 tady na comeback už nezbývá. Frankenstein's creation. O, Valery Bit tady předvádí prostě něco neuvěřitelného. Tenhle kluk je prostě totálně insane. Já pořád ale jakoby nechápu, čím je to tady Blade jenom krmí, protože asi to chci taky. Lineup Navi, týmu, kde nejsou žádný superhvězdy, tak já sakra nechápu, jak takhle můžou hrát. Mone si to tento taky asi očividně nechápe. A chudák Hunter tady na něj začíná už pikovat takhle zadkem dopředu. A G2 letějí pořád víc a víc dolů se svým 92% winratem na Inferno. 92% byly zdemolovány, G2 vypotili bažinu, ale za jaké úsilí to stálo. 13-6 na Newku pro Navi a bez sebe menších problémů i 13-6 na Inferno. One after the other, filling the feed, and that's it, ladies and gentlemen. Navi reigns supreme at the Esports World Cup. It's a World Cup champions. It's Navi. No a poprvé za svůj život získal MVP člověk, který tady v Navi není zas tak málo. Valery Bit si konečně pro sebe sebral nějakou tu medaili MVP, za což mu všichni takhle krásně tleskáme. No a kdo, tak samotný Bit si konečně zasloužil získat nějaký to ocenění za nejlepšího hráče turné za ty léta v Navi. No tak to tady máme, chlapci. Navi jsou mistři světa, Blade je totální genius prostě Counter-Strike. A Alexi B za svých 27 let si zahrál snad všude jenom kde mohl, ale zrovna pod vedením Blade se konečně totálně hezky projevil. No a když byl Simple v Navi, všichni si mysleli, že dělá 90% práce, ale teď, když Simple odešel, tak se turnaje úplně v pohodě vyhrávají dál, že ano? No a komu jste fandili vy ve finále, chlapci? Nezapomeňte se podívat na Skinplays a dát odběr, pokud mě chcete podpořit. A uvidíme se na Blastu a ESL Cologne, protože tohle všechno byla teprve jenom rozehřívačka.